This should be interesting. Zdravíčko, dobří lidé, vítá vás zpět Biohazard Joker.cz a pokračujeme v těch nekonečných Joeho dobrodružstvích. To budou povedená dobrodružství, opravdu tyhle ty videa. A jak si můžete všimnout, IQ 350, už jsem začal přímo u mise, abyste neplakali. Joe, prý potřebuješ vydělat nějaký prachy, mám pro tebe jeden jednoduchý kšeft. Postavil jsem fakt dobrou káru pro chlápka, co se považuje za závodníka. Ale problém je v tom, že ten debil nevěří, že je ta kára fakt tak dobrá, jak říkám. Co jsem viděl, tak to za volantem celkem umíš. Vezmi to auto na projížďku, ukaž mu, co mašinka zvládne, určitě to na něj zabere. A když dostanu zaplaceno já, dostane zaplaceno i ty. Tak. Projď se trochu po městě, ať ten pitomec pochopí, že ta kára není žádná popelnice. No super, tak ono mi to řeklo, že to jsou závody, tak já myslel, že to jsou závody. Já jsem si na to vzal ještě jakhle special auto, ne tohle, to je nějaký special Delizia Grand Americana, jak jsem štípnul tomu cápkovi z minulý mise, ne? To, je, to se tu snad ani nepohybuje normálně, jako to je nějaký úplně uber super special. Ale teď jedeme zase nějakým lukovým gurínem autem. Uvidíme. Tak a jako jak mu to mám ukázat? Já myslím, že pojede se mnou. Projeď všemi body včas. Dobře, no, dobře. Tvoje, co vole, nějakých plno koní, ne? Plno krevníků to má tohleto. Tak, jeden. Nemusím doufám projíždět přímo těma hodinama, stačí jako po té cestě jenom stejný jet, jako jsou ty hodiny. Doufám, že nemusím opravdu skrz ty hodiny projet. Ty vole, co to je tohleto? Smyky, škeci smyky maliny. Tak a jedem, jedouši jedem. A kudy má teď? No ani mi vlastně nevadí, teď, jestli budu mít pouta, že jo, já potřebuju. Ty jak se budu škublo to auto, ne? Oni dali policajti dali majáky, ne? A najednou se tam to auto v tomhletom směru škublo. Neuvěřitelné, opravdu, některý řidiči v real lifeu, takhle. Co je, ty vole? No aha, dobrý, no, dobrý, super. Jo, super, ještě 10 hodin, 10 hodin na to máme. Tak, rozjedu se s omezovačem a jakmile máme rovinku, tak ono, já jsem zjistil, že je dobrý se rozjíždět takhle do zatáček a jakoby smyky jezdit s omezovačem, protože vás to z toho smyku vyhodí. Tak, budete jako v GTA 40 zase nějaký myškaření, ano samozřejmě, tamhle už se projevuje myškaření. Tady, výborně. To je tak kolik, schválně, doufám, že ty hodiny takhle projedu i vedle, no, tak jsem projel přímo. Tak, running around in my automobile. And no particular place to go. Tak, už tak zpomalujem, rychle zpomalujem. Teď projedeme zase zatáčku s omezovačem, aby nám to nezabíralo ty zadní kola, protože tady jsou každý náhod na zadní kola, že jo. Tak, když chcete jet ze smyku, tak dejte prostě omezovač, ono vás to vyhodí ze smyku. Omezovač je tu hodně nápomocný, je možná ještě víc než Mafie 1. Tak. Tak schválně, no, jak mi moc přijde draho tam ta zajížďka, jak jsem neviděl. Tak kudy ma teď? Sjíždím? Ne, až tamhle sjíždím. Jedu furt rovně, že jo, po dálnici. Running around in my automobile. A zase mi nehraje žádný song. Ring-ting song. On to ani nemůže chytit, rádio. Jo, už tam je hraje, už tam hraje. Hlibé písně do mého ucha. Co kam mě to... Jo, dobrý, no já za váma stojím. Doslova jsem skoro stál a vy pronásledujete rychle jedoucí auto, jo. Ty vole, kde jsou ty hodiny, mi řekněte. Co to jako je? Neříkejte mi, že jsou na... To ne, ne? Jako ono mě to vedlo... Dobrý, no zase, dobrý. Oni jsou nahoře na té dálnici, jo, ty hodiny, tak to je paráda, Tome. A teď mě to vede... Kde jsou ty vole ty hodiny? No tak to je dobrý jako výser tohleto. Jo, projeď všemi body na čas. A teď tu nikde... To si dě... No tak to nestíhám, takže první pokus je jenom takový zkušební, teď už vím, že se mám držet furt na dálnici. Je to furt na dálnici, dobrý. No tak on mi vlastně říkal, abych jel na dálnici, jenže tam už jsem chvilku jel, že jo, já myslím, že už mám zase sjet do nějaký normální dopravy. Já, ty vole, wafo to! Bonjour! Ramakrem bonjour, to nevím jako, co tohleto...
takovej dance moves. Viděli jste ty dance moves? Přesně takhle já tančím v reálném životě. Tanči, dokud můžeš, vole. Teď jdi do prdele, snažím se jít do práce, jo? Zastav přesně takhle mi tam věď. Viděli jste ty taneční kreace, co jsem prováděl, jako na mě žádný jako pan Harapes, prostě Harapes by se ode mě měl co učit, jo. Jakýkoliv dobrý tanečník prostě na mě nemá. Vystřihnu takový solička ještě s autem, že jo, piruetky, do polů to napálím, pak se ještě rozsekám, ale tady se nám aspoň potvrdilo, že když padneme i v Mafii 2 s kabrioletem na střechu, tak jsme dead, insta. Stejně jako v Mafii 1, aspoň že tohle to zanechali. Ne jako v GTAčku, kdy proletíte vesmírem a jste furt naživu. Link, ting, song. To bylo dobrý, ale tak to byla zkušební jízda. Už zase nesleduju. Vole. Tak, já jenom neprotáčej kola, takhle se vždycky rozjedem, jakmile přestane být zatáčka, tak to rozjedem normálně. Tak. No, zkušební jízda za mnou. Teď už je to na ostro. Tak, hodiny, breitlingy, za 500 000 euro. Když víte, kudy máte, tak to zase nemusí být jako takový pain in the ass, a když víte, že máte dávat omezovač v tu pravou chvíli, jako třeba teď. Jo, viděli jste, jak to pěkně, tak zase musím, hodil mě do smyku, dám omezovač, rozjedu se a je paráda. Jo, tady ta zatáčka je taková trošku, no, vidíte? Jo, vidíte, jak vás to hodí, teď jsem dal omezovač, hodil mě to ze smyku. Ne, opravdu pomocník k nezaplacení. Teď to rozvaříme, vím, že mám zůstávat na dálnici a nejezdit do doků, to vím. Ale ten bod tam spíš směřuje. No, vidíte, jak je to takový jako, ten bod, jak tam je takhle jako spíš dolů, že je, jako. Kdo má vědět, že to je na dálnici furt? Ty vole, těch bodů, kolik dostáváme? Žámej. No, teď to rozsekáme a nedostaneme z toho nic. Tak, furt tomu dávej, 575 knedlí. Už se zase nějak dostávám do smyku. Tak, 5 z 10, to bychom mohli dát, máme ještě přes půlku času. Hele, já bych řekl, že tohle je Cykus. Cykus obecný. Tohle je, myslím, Cykus obecný. Pokud tam mi nevadí dikytička, když mi nedají povoleno používat automatické zbraně, zastřelte ho, tak jsem v cajku. Furt jsme na dálnici. To asi objedeme dokola, ne, to město, jako vrátíme se potom zpátky s tím autem k tomu Charliemu. Počkej, tady ty, tohle zábradlí můžu sundat, ne, to nechci. Tohle zábradlí je, myslím, průjezdný, jak je takhle průhledný, tak jak je jenom takhle z těch tyčí. Ne, už mě tam zase chtěl hodit, ten baklažán. 6 z 10, no oni teď jsou jako dál od sebe, no, tak ono je to teď horší. Ty kontrolní body, to záleží, jak jsou daleko od sebe, no, jestli je jeden přes město, tak to... Jo, zase tady... Tak koleso mi upadlo, jedeme furt rovně, jo, jasný, tamhle až zahybáme u Joeova baráku, jakoby. Tak, tyhle svodidla nejsou průrazný, takže tady se můžu opřít klidně, o, zase ne tolik, ne, já nechci zase žádný taneční kreace tady, pana Vlastimila Harapsa. Ne, klídek. Tak, ale teď už někdy musím dávat bacha, protože sjíždím. Sjíždím se koksem tady. Tak, a tady to švihnem doprava, ano. Tak, teď už mě to opravdu vede pryč z dálnice. Tak, jenom klídek, opatrně. Žádný stres, žádný spěch. 7 z 10, o, furt myslím, máme docela slušný náskok. Myslím, že se s tím moc nemazlím. No, hrozný. Náhon na zadní kole, jako mimo driftování, k čemu to je? Mimo driftování, jako proč mít náhon na zadních kolech? Tak, teď jedeme zase tady do nový části mapy, koukám, on mě tady vždycky splete, kde je ten nájezd do toho tunelu. Tak, a jedeme tamhle, nevím ani kolik máme bodů za sebou, no, ale who cares. No, teď budou děsně daleko za sebou, že jo, ty body, takže budeme mít asi, i tak to budeme mít s odřejnýma gulema. I takže, jaký jsou vlastně teď vyjmenovaný slova pog? Gule, balgon, grém? Paráda, málem to do mě ten obrněný transportér napálil. Cením. To oceňuji, Bobe. Tak, jenom takhle
pianko, tak nebudeme to moc, tak teď dám, dobrý, dobrý, projíždím furt stále krásně, tak, omezovač je v pravý čas, je to trošku o nerva, no, chytám tu trošku nerva, teď nevím koliká, teď to zase byl bod, který jsme projeli, no, myslím, že devátej nebo osmej, minimálně osmej, tak, tamhle, tam by už mohl být konec, ne, snad nějak. Tady dáme klikatici, dáme to tu klikatě, tak. A jedem. O, bacha, U-turn, no U-turn, ne, žádný takový. Čau, Poldové, v protisměru, vy na mě nic nemáte. Tohle je asi devátý, no, tenhle ten... Devět, jo, takže teď bude desátý a finální. No, to je docela nedaleko, ale pak budeme muset bez tak ještě někam s tím autem dojet, ne? Jak to znám, to bude nějaký zase vejšprecht z mafie. Takovej joke malej. Pro následuje rychle jedoucí auto. I don't care, I don't really care, že pro následujete rychle jedoucí auto. Já třeba nepronásleduju a jak se mám dobře. Tak, poslední bod a teď ještě zavez auto. Ne. Docela daleko, ne? Ty vole, to je docela mise jako naknap, ne? Jak to má člověk dávat tohle, toto. To opravdu jako, abych zvládal i ty smyky. No tak to mi teď držte ale palečky, jako zaparkuj auto v garáži. Jako how, ty vole, dolů musím. Ty vole. Docela malinko, no, těžký. No, ještě máme furt nějakých pět dílků času, no, z 60. Já věděl, že to nebude jen tak, já to věděl. Tak, no, říkám, objeli jsme celý město zpátky, jo, já bych řekl, že cajk. D, jo, prostě za tohle to já bych řekl, že jsme jeli jak draci, když to šlo. D. Nevím, jak je tu to hodnocení těch misí, netuším vůbec. Možná jsme neměli nikoho srážet, nebo já ani nevím. Tak, další misi, v kolik vlastně, 10.52, to mám ještě chvilku. Jak mi to auto, kterým jsem přijel, dali sem, aby mi ho rozbořili, ne? Danke, jsme ho umístili přímo do prostřed silnice. Danke schön. Kam jedeme teď? No, na opačnou stranu světa, jak tak čekám. Jo, opravdu, ono je Erko jenom tady. To asi střihnu, protože to asi nechcete vidět, jak tohle to jedu. Já prostě tady najedu na tu dálnici, nebo pojedu takhle a pak pojedu pod tím tunelem, nebo... Ne, najedu na tu dálnici, to bude rychlejší, no. Danke schön, opravdu, jako mise na druhý straně světa. Zasraný idiot. Už zase, vole, dance moves like a boss. Já myslím, že to skipnu, no, tak se, už jsem tu blízko, ale tohleto jsem se prostě úplně vyděsil, co se to zase stalo. Co se to děje s tím světem, jak... Ne, tohle chci, tohle autíčko, děkuju, danke schön. Tak, vystup, madam. No tak nastupuj, prosím tě, Joe. Ano, pomoc. No, takže to bychom měli další variační číslíčko, kaskadérské, to si napíšu do svého kaskadérského deníčku, do svého curriculum vitae, až se budu hlásit o pozici kaskadéra ve filmech. Jaké máte zkušenosti? No, jednou jsem v Mafii 2 takhle letěl s autem. Ho, výborně, jste přijatý, budete kaskadér pro Toma Cruise. Tak, schválně, co bude tohle ta mise pro Richieho. Richie Rich. Sám doma a brzo bohatý. Tak, nezavřít kapotu, proč otevíráš, zavíráš kapotu, zobraz tu misi, vole. Fajn, Joe, mám pro tebe něco kapku delikátnějšího. Jedná se, Tome, o takovej delikátní job. Pane Salieri, proč si rozepínáte kalhoty?
Doneslo se ke mně, že jeden z našich se chce dostat vejš. Ten hajzl se připravuje pustit se přímo do Falcona. Ten kretén musí zdechnout. A ještě dneska. Ostatní chlapi ho mají v oblibě. Myslím, že by nikdo nevěřil ani Falcone, co ten chlap chystá. Musíš ho sundat, ale je třeba se postarat, aby se to nedalo k nikomu vystopovat. Je třeba, jako, aby se, no, jako v Mafii 1, že jo. Že s tím nemáme nic společného. Hlavně ne ke mně. Pokud tu fušku zvládneš, mám pro tebe něco speciálního. Zd, proč si rozepíráš poklopec, Richie? A Joe, kurva! Ne, abys minul. Pošli Rokovu zprávu o ostřelovací pušku. Jo, to je tato ostřelovací mise. To je, myslím, no, je to blízko docela, doběhnem tam. Jako ono to je docela blízko, ale tak mohl jsem si vzít to fáro, no. Pořádný rychlý fáro, Tome. To je, myslím, pokud vím, jak tuhle misi udělat, tak je to docela rychlá a jednoduchá mise. Je to jednoduchý, rychlý, levný, jsou tam samý dobrý věci. Já si to dělám doma. Jak by řekl Jirka Babica. V Peterbergshofu na to stály fronty! Počkej, a kde to je? Jak se tam asi mám dostat, ty hovado? Tudy má asi, tady po těch požárních schodech. Humba, humba, pěkně ty schody končí přímo v té trávě, jakože by měli nějaký podklad, vole, aby nerezatili, jo, no, jsou stejně zrezavělí, že jo, takže who cares. No, nemáme na tu misi taky moc času, no, takže, tak schválně, no, počkej, až se objeví cíl, možná to budeme dělat víckrát, ale mám takovej pocit, jakože jednou se mi to povedlo opravdu vygómat. Počkej, no, tak já myslím, že budeme mít nějakou, tak my máme jenom takhle, jo, tak to už jsme měli i předtím. Zastřel zrádce. Tak, dostaň se do bezpečné zóny, abych řekl, že Cajkus obecný, bezpečná zóna hned tady, ano, takže je to přesně tak, jak jsem podezíral tuto misi. Je to jednodušší, než byste si mysleli. S-ko mi prosím dejte. B-čko. No, jsem ho nezabil asi na první střelu, že jo, já jsem mu měl dát headshot, pak jsem měl tady skočit dolů, měl jsem to mít hotový za 5 vteřin, ale ne, hele, už to máme takhle. To bychom mohli dát 10.59, skoro ještě jednu misi. No, i když, hele, já myslím, že v nejlepším se má přestat, příště se zase uvidíme, dobří lidé, pokud se vám líbilo, víte, co máte dělat, a příště se na vás budu těšit. Zatím čus. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.